Uherskohradišťská nemocnice 4. října slavnostně otevřela nově zrekonstruovanou budovu číslo 14 plicní pavilon. Práce na jeho nové podobě začaly už na podzim roku 2020. Z původní budovy zůstaly jen obvodové zdi, postupně se opravila elektroinstalace, kanalizace i vodovody. V budově byly doplněny nové příčky, udělány nové omítky, podlahy, keramické obklady i stropní podhledy. Po 10 letech se tak podařilo zmodernizovat všechny objekty, které jsou součástí centrálního pavilonu. Máme jenom 3 lůžkové pokoje, každý pokoj má svoje sociální zařízení, jsou tady 1 lůžkové pokoje, konkrétně tady jsme na standardním pokoji na plicním. Plicní oddělení bude mít 25 lůžek, tam ta změna nebyla žádná a neurologické oddělení bude mít 30 lůžek, taky změna, co se týče počtu, není žádná. V dolním patře bude onkologie a stacionář a plus v dalším patře jsou rentgeny, kde bude mamograf, bude CTčko, které tam bylo a je. V průběhu celé stavby nám fungovalo, což bylo teda neuvěřitelné. A budou tam ještě sonografie a jiné rentgenologické přístroje. V říjnu bude zahájeno stěhování jednotlivých pracovišť do nových prostor. Poté bude spuštěn plný provoz. Sama nemocnice investovala do pavilonu 15 milionů korun. Financovala vše, co není přímo spojené s budovou, tedy zejména interiérové vybavení a lékařské přístroje. Celkové náklady na rekonstrukci byly 260 milionů korun a zainvestoval je Zlínský kraj, který je vlastníkem budovy. Nyní jsme u plícního oddělení, které se opravovalo a částečně přistavovalo. Jsou tady provozy JPEG, neurologické ambulance, je tady onkologie. To všechno dostalo teď nový kabát a myslím si, že když si to lidé projdou, tak musí vidět, že to prostředí je pro ně tady velmi příjemné. A samozřejmě slyšeli jsme už i zpětnou vazbu od lékařů, kteří se do těch prostor strašně těší. Takže dobrá práce, musím pochválit všechny, kteří se na tom podíleli a nepřeju si nic jiného, než aby pacienti a naši zákazníci tady našli to, co potřebují, to znamená tu správnou léčbu, tak aby se vyléčili. Nová je vzduchotechnika, přístavba se 2 výtahy a evakuační schodiště. Na střeše budovy jsou umístěny fotovoltaické panely, které mají nemocnici pomoci s energetickým provozem. Původní plicní pavilon byl postaven v roce 1976 zásluhou primáře Emanuele Tihona jako bronchopneumochirurgické centrum jihovýchodní Moravy. Celý tento pavilon byl původně koncipován jako velké plicní pracoviště, postavené v 70. letech na svou dobu velmi moderním způsobem, bych řekl i na evropské úrovni. A nyní po 50 letech jsme rádi, že se tento trend zase vrací a prostě přicházíme na plně zrekonstruované pěkné oddělení. A i když je tak složitá doba, co se týká prostě hospodaření státu energií, takže přesto se podařilo vybudovat, si myslím, velice hezké oddělení. Věříme, že se tu bude dobře pracovat. Nyní dochází k úbytku některých chorob, jako je tuberkulóza. Máme možná méně některých chronických onemocnění, ale zase se objevují noví pacienti, třeba ve smyslu spánkové medicíny. Právě poruchy spánku se v nemocnici vyšetřují už 2 roky. Nové prostory teď nabízejí 2 lůžka spánkové medicíny s plnou audiovizuální kontrolou a zavedení nové moderní péče. Nové prostory bude mít i alergologická ambulance. Jsme poměrně hrdí, že vlastně na tomto území probíhají bronchoskopie vlastně celých 50 let. Jednu dobu tady probílo i vlastně školící středisko vlastně pro Moravu nebo i významné v rámci celé České republiky. V roce 2024 bude Uherskohradišťská nemocnice slavit 100 let. Do té doby by se měl zmodernizovat i objekt interny. V okamžiku, kdy přestěhujeme plicní a neurologické oddělení a částečně rentgenologické a onkologické oddělení, tak máme vymístěno z té budovy staré interny tyhle lůžka. Dokončuje se projektová dokumentace na rekonstrukci staré interny v uvozovkách, která by pak měla sloužit pro lůžka následné péče, lůžka ošetřovatelská, sociálně zdravotní středisko a rehabilitaci. To by bylo dovršení celkové rekonstrukce Uherskohradišťské nemocnice. V současnosti vedení nemocnice věří, že se z rekonstrukcí interny začne v příštím roce a investorem bude opět Zlínský kraj. Uherskohradišťská nemocnice ale počítá s velkou finanční spoluúčastí s tím, že dá kraji předfinancované nájemné.